Bonzák na rádiu KIS Jižní Čechy. Dnešní tip do Bonzáka od Kaspiho a Adlika zněl takto. Kamarád je cyklista stejně jako my a v táboře, když jezdí na trénink z domova, tak jezdí po jordánské hrázi a policajti občas kontrolujou, jestli cyklisti stezku využívají a pokud ne, tak pokutujou. Napadlo je, abych mu zavolal, že tam máme nainstalované kamery a že všechny jeho průjezdy mimo stezku máme natočený. Jdeme telefonovat. Prosím? No, dobrý den, Libor Dušek, městský úřad v Táboře. Pane Káš, prosím vás, jedná se o to, že vy tady máte několik přestupků a je jich poměrně mnoho. Jedná se o průjezd jordánskou hrází. Ano. My jsme tam v srpnu nainstalovali kamery. Na měření rychlosti na průjezd a vy máte 65 průjezdů bez použití cyklostezky od srpna. Jako na kole? Jako na kole, samozřejmě. Jo. No, to tam přes jordánskou hráz myslíte, jasně, no. No, ano. A co nám k tomu povíte, na co si myslíte asi, že tam ta stezka je? No, je docela nebezpečná, ale tak... Vy jste 65krát nevyužil tu stezku. No, ale to bych musel říct, jak blázen to tady, ale víc lidí takhle jako těch denně několikrát. Nehledě na to, prosím vás, pane Káčík, že jste 23krát překročil povolenou rychlost. Protože tam je ta kamera na začátku, na konci a měří rychlost průjezdu průměrnou. Takže tam jezdím více 50 na kole, jako jo? Ano. Jako na jordánský hrázi, jo? Ano. A vy ji nevyužíváte a ještě jedete rychlosti, kterou nemáte. Je to, kdyby si měl spočítat, tak to bych tam musel jezdit skoro furt. No, teď vy tam jezdíte skoro furt, sem a tam. To je blbost, já za prvý na tréninky a na tohle jezdím na druhou stranu, všechno. No. Do města jedu pouze, když jedu ke svému mechanikovi. Prosím vás, to je obousměrný, jako jo. Já vím, jak tam a zpátky dobí, tak to je dvakrát za den, tak to je, no, dobrý. No. Tam jezdí takových lidí, červených, myslím si, že... Takže, my vám posíláme na uhrazení 6500 korun za nevyužití cyklostezky plus 11 500 korun za opětovný překročení povolené rychlosti v obci. Ha, tak to si mi tady dostal normálně. Já mám dvě hodiny před závodem a mi řekne takovýhle věci. No tak vidíte, na závodech tam si můžete vybít, tam si můžete jezdit jak chcete. Tak ten je dostal tohle, to je jako, co vám jako na tohle mám říct? Nehledě na to, že na tom kole... Ano? Na tom kole špatně sedíte, jo? Tady, když koukám na ty videozáznamy. Si to mi děláte prdel. No, sedíte na tom jak vosa na bombonu. Že to je nějaký rádio, teď už mi to nějak tak ty vole. To je Radio KIS a pozdravuje Kaspi a Adlik. To jsou matláci. Já už ani jdu, Adlika už vidím, hajzla jednou. Ježiš, ty do rádia takhle mluvit nemůžu, ty jo. Ježiši Maria, no tak super, no.